Počkej, až narátáme ten pod, až to musíme. Chvíle má neví, že si víš, že to kolo vadí, nebo že se mě opírá. Já bych jí ho vzala. No já taky, ale jako když nechce. Víš, že jsi si jistá? Jo, ale aspoň byl zážitek trošku. Víš trošku? Ale když se rozseká, tak jako... ty vole. A teď pojede pomalu. On se rozseká. A teď se rozseká. Pak ho zastaví. Ne, pak ho zastaví. Míšo, ne! Hej! Ale strom, koukej, strom. Tak kam to naploutí. A už je dolů. Už. Ale. Ty hoši, ona se jde až dolů, ale ty vole. Míšo, stůj! Míšo, počkej!